Zdravím lidičky, zrovna včera a dnes jsem na natáčení filmu od Pavla, s kterým točíme podcasty. Věřím, že už jste nějaký díl shlédli, i když to jde trošku mimo osobní rozvoj, ale to vůbec nevadí. A máme tam zajímavý hosty, skvělý pocit mám teďka aktuálně, ještě nás čekají nějaký scény dotočit, ale mám úplně dobrý pocit z toho. Za mě je to dobrá zkušenost, teďka už vlastně mluvím ve filmu, v Branišáku, který teďka vychází, vlastně mám, nechte se překvapit. A za mě je to skvělý pocit v tom, že proč neskoušet různé věci, kdybych neřekl, že prostě třeba prostě nějaká zkušenost třeba prostě s tím, že nechci hrát ve filmu, ale když nemám tu zkušenost, jak můžu hodnotit, jestli mě to baví nebo ne. A to je ve všech věcech. Pokud nevyzkoušíš něco, tak nemůžeš říct s určitostí, jestli tě to baví nebo ne. Takže s rezervou zkouším různé věci a sám sebe i se jako můžu říct, že se hledám, nacházím, co by mě mohlo bavit do budoucna a žádný limity nemějeme. Můžeme dělat víc věcí najednou. Hlavně, ať nás to baví.